Budeme si povídat o tom, jak v ASP.NET Core používat objektovou cache a jak tu cacheovanou položku učinit závislou na souborovém systému. Moje jméno je Michal Altair-Valášek a vítám vás na kanálu Zítek, který vytváříme společně se Zásilkovnou. Cacheování je v ASP.NET aplikacích velmi užitečná záležitost, protože nám umožňuje výsledek nějakého náročného výpočtu, databázového dotazu nebo prostě něčeho, co je obtížné, drahé, z hlediska výpočetního výkonu nebo časově náročné získat, tak takovou věc si můžeme uložit pro příští použití. Na druhou stranu, ve chvíli, kdy to budu slepě cacheovat, tak výsledek uživatel nemusí obdržet vždycky aktuální. Protože když se třeba soubor, ze kterého budu ta data načítat, změní, tak ta cacheovaná aplikace, nebo cache využívající aplikace se o tom nedozví. Dokud nevyprší nějaký časový úsek a po tu dobu budou ty informace zastaralé. Naštěstí Memory Cache v ASP.NET Core umožňuje tohleto řešit tím, že lze vytvářet různé závislosti, že když se někde něco stane, například se změní soubor ve file systému, tak bude ten cacheovací mechanismus notifikován, ta položka se z cache vyhodí a při dalším požadavku se načte znovu. Závislost na souborech se dá použít i jako forma komunikace mezi dvěma aplikacemi, protože vy třeba chcete nějaké externí aplikaci umožnit, aby se určitá položka nebo položky z cache vyhodily, ale nemáte k tomu žádné specifické API, jak to zařídit. No a tak jednoduchý způsob je, že se dohodnete, že bude existovat soubor takový a takový a kdykoliv bude tenhle ten soubor změněn, tak se provede to vymazání cache. Já si tady v ukázkové aplikaci mám tady takovou tu výchozí prázdnou aplikaci, která nic nedělá, kromě toho, že vypisuje Hello World, tak v téhleté aplikaci si chci napsat službu, která mi bude posílat obsah nějakého textového souboru a já si ho budu držet v cache, abych pokaždé, když se mě na něj někdo zeptá, nemusel dělat ten dotaz na disk. A budu chtít, aby to ve výsledku bylo právě závislé na tom file systému, aby to sice bylo cacheované, ale aby když se ten soubor změní, se ta položka z té cache vyhodila a abych ji měl vždycky aktuální. Začneme tím, že si tady vytvořím nějaký interface. Services a nazvu ho text file provider třeba. Takže budu mít interface, který se bude jmenovat public interface e-text file provider. Budeme definovat jedinou metodu, ta metoda bude asynchronní, bude mi vracet task of string, protože budu pracovat se souborovým systémem, tak proč bych to nedělal asynchronně, a bude se jmenovat get file contents. A jako parametr si bude brát string, a to řeknu, že to bude file name. Nyní si vytvořím první implementaci. Budeme jich tady mít několik, ale vytvořím si tady první implementaci, která se bude jmenovat prostě jenom textfileprovider.cs. Takže si vytvořím klásu, která se bude jmenovat textfileprovider a bude dědit od toho eTextfileProvidera. K tomu, abych celou tu věc mohl napsat a abych ji mohl napsat jednoduše, tak mohu použít e-file provider. E-file provider je rozhraní, které mi umožňuje, abych abstrahoval file system, abych abstrahoval úložiště souborů, které na tom serveru je dostupné. Standardní běžnou výchozí implementací je, že je to prostě file system na disku, nicméně nemusí tomu tak být, může to být nějaké specifické cloudové úložiště nebo nějaká divnost, takže proto se používá tahle ta abstrakce, nabízí všechno, co potřebuju, tak ji tady budu používat, protože tím je moje řešení univerzální. Vytvořím si tady konstruktor,
A nenechám si tady nainjektovat přímo toho providera, protože ten v IOCDI standardně není. Ale co tam je? Je eWebhost environment. Ten si mohu nechat nainjektovat. A z toho environmentu si mohu zjistit tady buď to webroot file provider, to je vlastně provider pro www.root, a nebo content root file provider, což je provider pro celou tu aplikaci. Takže já si nechám vytáhnout tady ten content file, content root file provider. Až na to, že to je property, nikoliv metoda. A pak ho budu moc používat. Pojďme si napsat tady tu základní jednoduchoučkou metodu getFileContents. V první řadě si zjistím, jestli ten soubor vůbec existuje. Takže si vytáhnu file info z file providera getFileInfo fileName. A pokud soubor neexistuje, tak vyhodím file not found exception, to je tak jako si myslím asi ideální v tomhle tom případě. No a pokud soubor existuje, tak si ho otevřu jako stream. Fs file info open create read stream. Nad ním si udělám, už mi to tady ta IntelliCode nabízí, stream reader, abych z toho mohl pohodlně číst text. A tady si zavolám await, automaticky mi Visual Studio tady doplnilo, že to má být async, takže awaitnu si tady stream reader read to end async. A budu vracet v podstatě ten text. Já si tady pro demo účely, v reálné aplikaci bych měl hotovo, ale já si tady pro demo účely ještě řeknu, že text bude, k tomu textu přidám ještě nakonec zalomení řádku a za to přidám date time now to string. Čistě proto, abychom později viděli efekt toho kešování, abyste mi věřili, že v těch dalších iteracích se nebude ta položka znovu načítat z disku. Tak, pojďme si to nějakým způsobem využít. V první řadě si tady v rámci toho builderu, lépe řečeno v rámci builder services, zaregistruju jako singleton e-text file provider a zaregistruju si jako implementaci tu svoji výchozí. No a tady si modifikuju to mapget tak, aby mi to místo hello world vrátilo obsah nějakého souboru. Takže nechám si tady nainjektovat ten e-text file provider txt a budu vracet txt get file contents třeba z app data test.txt. Poslední, co mi zbývá, je vytvořit si soubor app data test .txt a něco do něj napsat. Hello world. Když tu aplikaci spustím, tak mi vypíše hello world a pod tím aktuální datum a čas. A skutečně. A pokaždé, když si tady udělám refresh, tak se změní ta sekundová hodnota, protože datum a čas se bude generovat automaticky při každém načtení toho souboru. Máme tedy nějaký základ, se kterým budeme dále pracovat. Vytvořím si tady třídu, která se bude jmenovat cached text
File Provider. Za základ si vezmu tadyhle tu třídu Text File Provider. Odpíchnu se od ní, akorát teda řeknu, že bude cached. A nechám si tady nainjektovat do téhle té třídy, kromě toho webhost environmentu, ještě e-memory cache. Protože to budu potřebovat. Tady si změním tu logiku tak, že si ověřím, jestli ten soubor je v cache. Pokud ano, vrátím obsah cacheované položky a pokud ne, tak ho načtu a uložím ho do té cache. O tom už jsem tady mluvil, když jsem mluvil o tom objektovém cacheování, takže jenom stručně. V první řadě budu tady potřebovat zavolat cache.get or create async v tomhletom případě. Get or create async a vytáhnu si tu položku z cache na základě klíče. Ten klíč, který by měl být pro každý soubor jiný, takže já jednoduše použiju jako klíč ten filename. Mohl bych s tím dělat nějaká kouzla, kdybych třeba potřeboval zařídit, aby to bylo case insensitive, což obecně není dobrý nápad, měli bychom jako se připravovat na to, že ty aplikace běží v case sensitive prostředí nebo cokoliv, tak mohl bych tady udělat nějaký sofistikovaný algoritmus, který by mi odvodil ten klíč, já tady prostě jako klíč pro tu cache použiju název toho souboru. No a tady napíšu asynchronní funkci, která se zavolá v případě, že ta položka není v cache a musím ji vytvořit. Takže já si tady skopíruju tenhle ten text. A mám tady někde nějaký null reference. Tady budu teprve vracet string empty. Sice nevím, kde by se tam ten nul vzal, ale teďka to nebudu úplně řešit. Tak, přidal jsem si tady tuhletu věc, ale ještě jsem si neuložil tu položku do cache. Umím to tady vygenerovat, ale neumím to uložit do cache. Takže já si tady vytvořím nějakou konstantu. V reálu by to byl asi nějaký konfigurační objekt, ve kterém bych nastavoval takové věci, ale já si tady řeknu, že private const int time in cache bude třeba 600 sekund. Protože si to budu chtít uložit do cache, takže řeknu entry tečka set sliding expiration time span from seconds time in cache jsem to nazval, jo. Použiju tady sliding expiration, použiju ji proto, že budu mít za chvíli vyřešenou tu závislost na souboru, takže já si to můžu držet v cache libovolně dlouho, nemusím to vyhazovat z cache, protože se bojím, že by mi to zastaralo. Takže použiju sliding expiration a dokud tu informaci někdo bude chtít, pokud ji někdo aspoň jednou za 10 minut bude chtít, tak se bude držet v cache, pokud ji 10 minut nikdo chtít nebude, tak se z té cache vyhodí. Ale abych tam přidal tu dependenci, tak si tady přidám entry at expiration token a přidám si tady nějaký e-change token. Change tokeny jsou taková primitiva v C-Sharpu nebo v .NETu, ne v C-Sharpu, která umožňují komunikovat změny napříč vaší aplikací. Používají se třeba v takových těch scénářích jako restartuj aplikaci ve chvíli nebo reloadní konfiguraci ve chvíli, kdy se změní konfigurace a tak dále. Já vás nebudu zatahovat do detailů, protože asi nebudete muset nikdy psát ty change tokeny, pokud vás to zajímalo, napište mi dotaz do komentářů a já o tom mohu udělat video. Pro mě je důležité, že ten můj file provider
File Provider, tak mi umí metodou watch vrátit právě ten eChange token ve chvíli, kdy se změní nějaký soubor nebo složka nebo prostě obecně něco ve file systému. Já si tady můžu definovat dokonce, jak vidíte tady v té malé nápovědě, pomocí různých wildcardů, kde a co se má hlídat. Já tady použiju prostě a jednoduše file name, protože mě bude zajímat tenhle ten jeden konkrétní soubor. Modifikoval jsem si tedy tu třídu tak, že používá kešování a závislost na tom souboru. Vlastně jádrem celého toho dnešního videa je tadyhle ten jeden řádek add expiration token file provider watch file name. Nicméně samozřejmě potřebujete i něco, co vám to umožní využít. Změním si tady, že se bude používat cached text file provider a v reálné aplikaci bychom to teď mohli spustit. Ve chvíli, kdy ale nemám v té aplikaci zavedené ani MVCčko, ani Razer Page, tak musím ještě ručně builder services zaregistrovat at memory cache. Vy to v reálu pravděpodobně nikdy dělat nebudete, protože jakmile do té aplikace zatáhnete add MVC nebo add Razer Page, tak se automaticky ta memory cache zaregistruje, protože MVCčko a Razer Page využívají tohletu funkcionalitu. Nicméně já tady mám hloupoučkou demo aplikaci, takže si to musím přidat explicitně ručně. Pojďme se podívat na výsledek. Vidíte, že ať si mačkám refresh jak chci, tak pořád ten čas zůstává stejný, je tam nějakých 21:41 a ve chvíli, kdy změním obsah toho souboru, místo Hello World, tady napíšu Hello Zetech, tak se mi ta položka z cache vyhodí a když si teď dám refresh, tak se mi zaprvé změní obsah toho souboru, nebo lépe řečeno zobrazovaný obsah, a za druhé se mi změnil i ten čas, už tady mám 21:22:05. Opět si tady můžu mačkat refresh až do zblbnutí a ta časová hodnota zůstane stejná. Takže pomocí cached text file providera jsem si udělal funkcionalitu, která, pomineme-li tady přidávání datumu a času, může nějakým způsobem už být ve vaší aplikaci užitečná. Protože mnohdy je to tak, že potřebujete na základě souboru, který je třeba nějakým dávkovým procesem vytvářen a modifikován, dělat obsah a chcete si ho nakešovat, abyste se nemuseli pořád ptát disku, protože disk.io je mnohdy jeden z parametrů, které právě musíte řešit. Pomocí v podstatě jednoho řádku dokážete tenhle ten problém elegantně vyřešit, kešovat a přitom mít informace vždycky aktuální.